Takže čau lidi, vás vítám u dalšího tutorialu a dneska si ukážeme, jak se nainstalovat Euro Truck Simulator 2 Multiplayer. Je to docela žádaná věc, že totiž lidi neví, jak to nainstalovat, tak jsem se rozhodl, že to natočím, jak to nainstalovat a tak dále prostě. A tak dáme rovnou download a tu se přihlásíme přes Steam. Hru musíte mít na Steamu samozřejmě a když ho máte krabicovou, tak stačí, když ten kód dáte do Steamu, tady dáte přidat hru. Dáte aktivovat, tady napíšete další, souhlasím, tady napíšete ten kód a tam by se vám to mělo objevit ve hrách, ve složce. Tady mám Euro Truck, vidíte. A ještě upozorňuji, že Euro Truck a normální Euro Truck jako bez multiplayeru je na verzi 1.12 a multiplayer není aktualizované na 1.13, takže musíte mít Euro Truck na 1.12 a to uděláte tak, že půjdete do hry, dáte na Euro Truck pravým, dáte vlastnosti, beta verze a tady dáte 1.12.1, kliknete, dáte zavřít a ona se vám stáhne. Takže takhle by vám to mělo fungovat, sledujte určitě jejich Facebook, které bude taky v popisku pod videem a i stránka na stažení a tam se dozvíte úplně všecko, jestli vyjde nová verze a to si stáhnete, nainstalujete a můžete hrát. Takže já se tady přihlásím, já to stříhnu a jak budu přihlášené, tak se opět vrátím, zatím čau. Takže jsem zpět a už jsem se přihlásil a pak se vám objeví tohle, tady červený, tak kliknete levým a už se vám to stahuje. Bude to hned stáhlý, potom to otevřete, tak, dáte install etsmp, dáte spustit, dáte ano, English necháte, dáme OK, next, souhlasím, next, kam to chcete uložit, to je jedno, to nechám takhle, C. A tu, to, buď to okýnko bude prázdný, nebo ne. Já vám ukážu, jak to přesně nainstalovat. Tak. Musíte jít do složky, kde máte uložené Steam. Já ho mám na C, takže půjdu na C. Dáme Program Files. x86, možná to máte v tím druhým, já to mám v tímto. Nandete si složku Steam. Tu mám tady. Rozkliknete. Pojedete ještě dolů, tu máme Steam APPS, Common, Euro Truck Simulator 2, počkej, vám tu ukážu takhle, Steam APPS, Common, Euro Truck Simulator 2, kliknete jednou, dáte OK a to bude stačit. A nebo to můžete udělat ještě tak, že kliknete na Steam pravým na ikonu, dáte vlastnosti, otevřít umístění souboru a tady dáme Steam APPS, Common, Euro Truck a no takhle to vlastně nepůjde, no takže to musíte udělat prostě tak, jak jsem to dělal já. Cčko, Program Files, x86, Steam, Steam APPS, Common, Euro Truck Simulator 2. Tak, to by mělo být všecko, dáte Next, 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 Install, tak a to je všecko. Teď se vám spustí Launcher a tu máte tři servery, doporučuji hrát na Europe 1. To je nejlepší asi server, je tam omezováč 90, takže to je asi nejlepší, pak tady máte americký. Tam nechoďte, tam by to mě velké ping, takže tam nedoporučuji chodit. A Europe 2, to je free room, tam je bez omezovačů, tam můžete jezdit jak chcete. Tam to admini ani nekontroluje, ale doporučuji hrát na Europe 1. Tady se můžeme podívat, že na Europe 1 je nejvíce asi hráčů. Tady máme 1000, bývá tam přes 2000 lidí. A asi je to nejlepší na tým serveru, kde hraju a já. Takže já to teď stříhnu. A takže jsem zpět, já jsem to pro jistotu stříhl, aby kdyby tam náhodou nebyl obraz, tak jsem se připojil do hry a dáme rovnou jeď. A tady vám to napíše Connecting to EU1 server in Manitok some time, Connecting Stabilish. Nevím, co to znamená, že jste se asi připojili a teď nám tam skočila nějaká reklama, na to se můžete ještě tak podívat. A já jsem tady takhle zastavil. Tady asi nikdo nebude. Tak, tady když máme tab, tady máme hráče. Ale bohužel není kde přesně, takže zkusíme ho najít. Abych vám ukázal, že vám nekecám. To není. Tak já nikde může být. Ještě tady. Tady. Hledu někam k servisu, myslím. Jsem na to zmatek, ale jo, tady je.
Te n-am trecerea. Uite. Ani zvuk motoru slyšíme, takže úplně luxusní, říkám tady parkour asi. A pozorňuji, že multiplayer vytvořili fanoušci, takže ještě to dodělávají zatím v alfa verzi, skoro pořád vychází o nový verze a však se nedivte, že se vám to bude lagovat ve městě, tady to taky nejde žádná slova jenom na 30 fps, protože to ještě není dochytaný, ale na Facebooku psali, že bude nějaké nové update teďka a že 1.13 podporovat nebudou, že budou podporovat až 1.14, takže na to si dávajte bacha, neaktualizujte si Steam hru, tak ho prostě neaktualizujte a to bylo asi tohle dílu všecko. Určitě dejte like na jejich Facebook stránku, jak jsem říkal, a to už by se odhledilo asi všecko, takže za lajky, odběry budu taky moc rád a zatím čau.